Míro, čeká nás už tenhle týden baráž, už víme soupeře, je to Jihlava, tak sledovali jste s napětím, kdo bude soupeř, nebo jste se na to nějak speciálně nesoustředili? Tak já myslím, že jsme to všichni sledovali, čekali jsme, kdo to bude a za mě je to tým asi nejtěžší možný, který jsme mohli dostat. Mají to postavené na výborné obraně, je to obětavý tým, podpořený skvělýma výkonama golmana a to je efektivní zakončení, takže určitě těžký mančaft a my už se na to připravujeme. No. Tak já jsem viděl asi až ten jejich poslední zápas, jinak předtím jsem ty zápasy bohužel nestíhal, že se na ně koukal, protože jsme na Slovensku, takže viděl jsem až ten poslední, ale samozřejmě jsme to furt sledovali, protože nám to není jedno a chtěli jsme se pořádně na ty soupeře připravit, takže vyšla na nás Jihlava, tak jsme se připravili na Jihlavu a půjdeme do toho naplno. Oba dva týmy budou nažavený a budou chtít dokázat, že do extraligy patří a budou si chtít o to poprat. Takže z tohohle hlediska to bude těžký a je úplně jedno, jaký soupeř. Možná každý hraje odlišný styl a my jsme hráli proti Jihlavě poslední dva roky v playoff. Jo, se nám podařilo dvakrát porazit, ale většinou to opravdu šlo do toho 6. a 7. zápasu. Nebylo by pro tebe přeci jenom trošku jednodušší v setím, protože tam spoustu kluků znáš, tak tím, že je znáš, nebylo by to pro tebe jednodušší, naopak možná těžší v tom, že tam máš kamarády? Tak myslím si, že by to bylo pro mě trošku těžší, jakož jsem tam působil tenhle rok a nějaký kamarády jsem tam přece jenom získal a taky vím, jak ta organizace funguje, takže si myslím, že by to bylo určitě těžší a na druhou stranu, jak říkám, Jihlava nejtěžší možný soupeř za mě. To soustředí na Slovensku nám pomohlo. Musím říct, že se o nás skvěle postarali, měli jsme tam dva přípravné zápasy, měli jsme tam spoustu tréninků, takže tam jsem měl pocit, že vypadáme velice dobře, uvidíme. Jak budeme vypadat ten týden před tou baráží. Musím říct první řadě, že to nebylo vůbec nic příjemného, takhle na konci sezóny jenom trénovat a skoro nehrát zápasy. Odehráli jsme samozřejmě nějaký přáteláky, ale prostě je to jenom přátelské utkání a myslím si, že těma hlavama se tam do toho nedá připravit, tak jako když jde o všechno a tak nějak prostě jsme se snažili do toho dát co nejvíce, aby jsme se na to připravili a myslím si, že nebo doufám, že se nám to povedlo a ukáže se to vlastně v těch zápasech.